Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Tak Barack Obama vyhrál volby. To já mám radost, protože já jsem byl hodně pro něj. Já jsem vždycky pro toho, kdo vyhraje. A je to velký úspěch, protože jen díky tomu, že vyhrál ve Spojených státech, tak se dostane do elitního společenství lidí, jako je třeba náš prezident Václav Klaus. Taky díky tomu dostal pozvání do Prahy už, čili se sem konečně podívá. Má o něj zájem jak Saša Vondra, tak pan Topolánek. Taky to bude dvojice, že jo? Obama šéf Ameriky, Topolánek šéf Evropy. Když vyhrajete v Americe, je to cesta vzhůru. Dostanete se mezi lidi, kam byste se jinak nedostali. To ještě teda v Americe, oni mají ten zastaralý volební systém, my už máme ten modernější, to může být Obama rád, že to tam není. Tady vyhráli sociální demokrati a třeba v Mostě nebo kde vyhrál pan Foldyna, ale ona se pak ta strana sejde a odhlasuje si, že oni budou vyjednávat za něj, že on tím, že vyhrál, že je ve střetu zájmu nebo co. Takže oni tam pak chodí ty, co byli úplně poslední a vyjednávají si ty svoje kšefty sami a jeho dají stranou. To kdyby měli v Americe, to by Obama koukal. A pak mám ještě malý upřesnění, tomu já se rád věnuju, taková lež týdne zase o mně, že prý jsem arrogantně odmít jednu velmi dobře honorovanou nabídku pro akci pro jednu firmu. Neodmít se mi arrogantně, já už 8 let mám agenta a arrogantně, když tak můj agent, já nikdy. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Já, jak už jsem několikrát zmínil, mě s určitým zaujetím sleduju tedy vývoj, že sex se dostal do oblasti aerobiku a často se o sexu zmiňují věci, které mě velmi překvapují. Například, podívejte se, co jsem teďko našel. Například, sex 3x týdně snižuje o polovinu riziko mrtvice. Tak pokud to přežijete, tak mrtvice už nehrozí. Přilíbání dává 70% populace nos vpravo. Proč? Já se vždycky líbám zpříma. Je to teda na dlouhou trať někdy, jo? Každému druhému muži se zdá sexy uniforma zdravotní sestřičky. Ale sestřičky nemají uniformy. Sestřičky jsou sexy. Tohle, prosím vás, každý čtvrtý už někdy měl sex v parku. Není napsáno, jestli muž nebo žena. Divný, ne? Každá čtvrtá žena by se prý vyspala se svým šéfem. To možná vysvětluje, proč se tak rychle vrací z těch mateřských dovolených. Někdy nevěrní byli už 4 muži z 10. Tam je vždycky zajímavá ta otázka, že většina mužů se ale domnívá, že jejich ženy jsou věrné. S kým pak asi jsou nevěrní ti muži, že jo? Nevěru by odpustilo asi 15% osob. No tak, co jim zbývá? A 1 000 000 Čechů už měl někdy sexuální aférku v práci. Tak byly doby, kdy v práci lidi měli jenom sexuální aférky. Pokrok je, že už začínáme i pracovat. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniela Peštová. Daniela Peštová, světová top modelka a shodou okolností také Češka. Také Češka. Vy jste původně z Teplic nebo odkud? Já jsem ze severu z Teplic. Ze severu z Teplic. Vlastně dlouhou dobu jste byla pořád ve Spojených státech a teď tak pendlujete mezi Evropou a Amerikou? A teďko trošku víc cestuju, no, jo. Takže... A jak vy to snášíte, prosím vás, třeba ty lety? Mně lítání nevadí, já... Lítání taky na turbulence mě vadí. Občas. A zažila jste nějaký pořádný? Tak párkrát, ano, samozřejmě těch letů už bylo několik, takže by bylo zvláštní, kdyby nějaká ta turbulence nebyla taková. Takže stalo se mi dokonce jednou... Když jsem letěla do Izraele, že to byla taková turbulence, že jsem si dala k sobě pas do kapsy, že až to spadne, aby věděli, která já teda jsem, když budou identifikovat ty těla. Takže jako bylo jich pár takových. A taky to musí mít hrozný dopad na to předvádění, pak ne?
Já bych byl po turbulencích, tak nebudu moc předvádět třeba dva dny. A člověk je možná tak rád, že to tam dostal na druhou stranu, že potom o tom že vůbec dole, že skutí na molo. Zase na zemi. Ale řekněte mi, to musí být strašný stres. Já to teda tolik nemám, že jo, jako třeba vy, ale vy si musíte dávat pozor vlastně na to tělo, že jo. Jak pozor, aby se mu něco nestalo no, tomu tělu? Já to mám volnější, že jo. Jako, že by se tam přijel na vozíku. Kdybych jsem přišel o berlík, tak se nic neděje celkem, ale je to závazek takový, ne? Tak jako... ono se sádrou se asi modeling dělat nedá, tak. No, ale vůbec, že jo, tak když se škrábnete, to už je malér, ne? Tak se dá zamaskovat a teďko většinou jako... Každý už fotí na digitál a tam to retušování, to je zázrak. Jako no tam už pomalu ani nemusíte no tak na co mít vypadat, figuru? Tam už to prostě všechno... Na co mít figuru, když se to dá udělat no, takovou... No už ani nemusíte pomalu, no tak ono se to dá upravit. Jako a stává se to samozřejmě. No ne, ale nestresuje vás to někdy? Nebo nestresovalo, že vlastně musíte dávat pořád pozor, aby se vám něco nepřihodilo, protože přece... Ne, tak já jsem nikdy neměla takový pocit, že bych si měla nějaký extra pozor dávat víc než kdokoliv jiný. Jako myslím si, že nikdo nechodíme životem s nějakým účelem si něco udělat, takže tak nějak já si dávám pozor na sebe, tak nějak přiměřeně? Jako přiměřeně bych řekla. No ale tak ten dopad, že když třeba předvádíte plavky, to znamená být kompletně v pořádku. Já si spolíhám na to retušování teda, no. Opravdu? No, tak... Čili byste klidně šla zrasovaná pomalu s tím, že oni si tak to... Tak pomalu se nedá retušovat, to pozor taky. No to právě, takže právě no. Jako, že spousta holek, který jako to focení vezmou, ale to molo už tolik zas ne, protože tam opravdu jako ta forma musí být asi trošku jiná. No a měli bychom říct, tak vy jste měla kolik těch titulů? U vás se to měří na tituly, že jo? Tak záleží na tom, jako tak titulky normálních časopisů nemám ne, spočítaný. Titulky normálních to ne, ale těch předních, že jo, takový a... ty... Tak asi od takových těch, co jsou spočítaný, je Sports Illustrated, což je taková velká jakoby prestižní záležitost v Americe a tam ano. Se mi podařilo dostat se třikrát na titulku. A počkejte, a teďko, vy třeba se tam byla třikrát, teda. Já měl titulek plno. Gratuluju. Vy jste měla teda ten sportovní, jo? Sportovní. No, já tady mám spíš společenství. No a teďko druhá věc, to je focení, že jo? Mm-hmm. A teďko třeba to, kde si vás vyberou na to předvádění, to se rozhoduje jak, nebo kde, nebo rozumíte, to pak, když je velká modní přehlídka, oni vždycky říkají, kdo tam bude, tak kdo to určuje? Jako? Tak přehlídky se dělají dvakrát ročně, no. Jaro, léto, podzim, zima, to jsou dvě období prostě, který, kde se dělají přehlídky a potom tak ještě existuje... Tak to se počítalo čtyři, jaro, léto, podzim, zima. Jaro, léto je jedna kolekce, podzim, zima je druhá kolekce, takže tyhle ty dvě přehlídky se dělají a navíc potom ještě Hot Couture, která je taková speciálnější, protože všechno je šitý, dělá se jeden model, který se ušije pro tu zákaznici na míru, nedělají se dva ty modely. Mm-hmm. To ostatní je normální obyčejná konfekce, která se teda, ty přehlídky jsou dvakrát do roka no. A ty castingy se na to dělají přes agenturu. Takže agentura si řekne, máme zájem o tuhle, o tuhle, o tuhle holku, ta holka jde na ten casting, to oblečení si vyzkouší, buď to se tomu klientovi líbí. Jo, on se kouká, jak to na ní vypadá, jako, mm-hmm. A pak řekne, a tak to bude předvádět ona. Tak. Aha, a tím vlastně se dostanete teda do toho na světa, přehlídky. Na ty přehlídky a od toho, jak to pak předvádíte. Na nějaký školeníčko předtím, jako jak se vrtět nebo tak? Existuje i to, no. Záleží potom taky každý ten návrhář má, někdo má rád takovou nějakou přirozenost, takže nechá ty holky dělat to, co chtějí. To bych byl já. To se strašně a nebo existují prostě i takový ti borci, kteří učí ty holky chodit, takže někdo má no, rád takový ty jsou divný, ne? Jak divný? No, když vás učí chodit, ne, tak... Tak jako některý ty chlapy chodí líp než ty holky v těch podpatkách, takže... Já vím, no, ale chlap v podpatkách je divnej, ne? No, tak já už se pod... Já, jako pro mě už ani ne, protože já už si bych viděla tolik za ty léta. No, tak oni se kolem toho motají, že chlapy všeho jdou takový zvláštní osobnosti, hodně, že jo? No. A prosím vás, já málo co tak nesnáším jako focení. A vám to nevadí? Nevadí, tak jako nemůže mi to vadit, je to, já se tím živím, takže nemůžu říct, že mi to vadí. No ne, ale třeba to focení a to vaše, to je ještě takový to úmorný přece, že jo, v ateliéru, nebo ve studiu, že jo. Nebo i venku, záleží na tom. Tak venku to je lepší, že jo, ale ve studiu, tady dají vždycky papír na zem nebo co a teď ty světla furt to pípa a furt dokola, to musí je něco úmorného, nebo u vás je to focení probíhá jinak? Tak je to... A říká, dávám vám nějaký pokyny třeba? Ano, i to, tak jo, samozřejmě. Jo, i to jako... si dovolí, jo. Tak já to mám radši, když mi někdo řekne, co ode mě chce, protože potom jsme rychleji hotoví, než aby mě tam nechal trápit se hodinu. A co od vás jako může chtít fotograf? Tak většinou by fotograf řekl, jakou chce náladu. Aby mu ji dodáte? Na počkání. Na počkání? Okamžitě. A prosím vás, jaký jsou druhý nálad?
tak... Řekne radostnou? Ne, tak ty takový ty nejoblíbenější jsou, když děláte německý katalog, a oni mu vám řeknou, že nechtějí, aby to bylo katalogový, to je úplně nejlepší. Aby to nebylo. Aby to nebylo, že, jo, že to chtějí takový... Je, promiň, já málem zapomněla. Že to chtějí takový editoriálový, což ti myslí, jako, že nechtějí asi takový úplně pozování, chtějí spíš něco takového relaxovanějšího, ale jak já si myslím, že... No, nálady jste říkala, tak jaký můžou chtít to, nálady? To, chtějí třeba veselější nebo vážnější. No, ale vážnější chtějí taky. No. Oni si stěžují, že se to hůř prodává, když je to vážný. To mají se mnou tenhle problém. Aha. Mě fotí vždycky takhle. A takhle jsem za zdí třeba, nebo tak. Ale tak fotí všechny Čechy tady. Takhle. No, to je upřený pohled, jako ostrý. Ale a jeden fotograf mi řekl, abych udělal něco nevšedního. No to miluju tohle, to nevšední. No, já jsem řekl, že bych šel domů teda. No, to bych řekla to samý. A tady prý jste skoro nepředváděla až nedávno. Tady jsem nepředváděla až nedávno, hlavně z toho důvodu, že jsem tady až tolik nikdy vlastně nebyla. Takže... A nedávno jsem předváděla... doslechla jsem se, že to je moje první přehlídka, nebyla to moje první přehlídka. Nebyla, to psali zase ty naše noviny povedený. Velmi informovaný. Jo. A nebyla to moje první přehlídka, byla to už druhá možná. Ale nebyla první. To se tak moc nesekli, to, ale pravdu neměli jako vždycky. Neměli pravdu, to je pravda. Takže no. Byla to charitativní, ta první byla charitativní, teda, a tady ta byla normální přehlídka. Jo, to, prosím vás, vy se prý angažujete hodně v té... Takový, co to je? Je to charitativní akce nebo kampaň proti domácímu násilí? Ano, já mám pro vás dárek, já jsem ráda, že jste o tom zmínil. Tady to je takový malý dárek pro vás. Uh-huh, a děkuji. Já jsem ambasádorkou projektu jedné společnosti a ta kampaň je boj proti domácímu násilí. No dobře, a děkuju, já se podívám, co to je. Uh-huh. To je hezký, děkuju. A jste se báli, že je to proti násilí, aby tam nebylo něco? Ne, tohle to je právě jeden z těch produktů, kterým je to náramek, jehož výtěžek z prodeje se bude věnovat na účely právě boje proti domácímu násilí. No ale tak jo, vy to máte nějakou zkušenost s domácím násilím? Nemám s tím osobní zkušenost, nesetkala jsem se s domácím násilím osobně, ale vlastně od té doby, co jsem se stala ambasádorkou toho projektu, tak už tak nějak trošku o tom vím a měla jsem možnost setkat se s lidma, kterých se to týká přímo, nebo i s lidma, který se to, této tematice trochu blíž věnují, takže... Takže už jste se doslechla trošku... řadu konkrétních, že jo? To tady asi víc než ve Spojených státech, nebo co myslíte? Toho domácího násilí, já si nemyslím, že jednak nejsem ten pravý člověk, abych řekla, protože do téhle doby jsem se vlastně o tohle téma, asi jako většina z nás, až tak nezajímala. Takže ani v té Americe ne, ale bohužel je to celosvětový problém, je to problém úplně všude, a tak jako všude, tak i u nás a na Slovensku. No a prosím vás, tak vy znáte Ameriku dobře, předpokládám, hlavně asi New York, ne? No, tak asi. Jo. A jaký to je takhle pořád cestovat? Sledujete třeba ten vývoj v Česku nějak, nebo máte z toho nějaký pocit tady? Tak já se snažím to sledovat trošku víc teď, samozřejmě, než před lety, ale to takové vlastně toho cirkus, byla pořád... jako teďko, to těžký to nějak. Tak... Ale vy jste předtím byla pořád v Americe? Já jsem žila 17 let naplno v Americe. Ne? 17 let naplno. Vy jste vlastně, měli bychom asi říct, že váš partner je taky můj partner, Palo Habera. To máme něco společného. Spolu partneři tadyhle v porotě televizní soutěže a na Slovensku, ale... Tak to se hrálo tu roli, že jste tady zůstala? To byl jeden z důvodů, důvodů. Proč jsme se vrátili. No. Proč jste se vrátili? No a tak to musí být docela těžký po 17 letech. Já jsem byla docela nadšená vracet se. Já jsem měla takový nějaký entuziasm, který prostě jako hurá, jede se domů. Taky vlastně máme dvě malé děti. Mm-hmm. A i když teda jsou to Američani, jsou to Evropani, protože mají evropský rodiče oba dva, no. Takže já jsem si myslela, že to určitě nebude na škodu, když zažijou i trošku takový ty evropské kultury a výchovy, takže... Můj americký bratr dal tady děti na rok do české školy. A? Jsou nadšený. Ano? Já to považoval za ohromně riskantní. A jsou nadšený. A získali strašně silný vztah k té zemi taky. Poznali tu dřeň, že jo, českou... A vaše děti chodí do americké školy? Do mezinárodní, no, do anglické. No a tak já nevím, jestli tohle je dobrý. Je to dobrý? Tak... Jako nemyslím, že by je učili špatně, nebo to, ale... Ne, to... ale jako u nás my jsme neměli vlastně na výběr, protože syna bych nemohla dát do české školy, protože ho čeština nebyla natolik dobrá. Dal, ty neměl slovo. A kolik mu bylo? Jemu, nevím, 10.
10. A šel do první třídy, jako jo? Ne do první, do třetí. Do tý, do který chodí v Americe, šel tady. A akorát s ním on neuměl brach... česky a šel do české školy. No. No tak to něco ukazuje o české škole. Ne, nebo neuměl česky, šel do české školy. A tam se naučil. A rok tam chodil a miluje ty spolužáky a oni jeho, ale to jako začátek byl dramatický. No. Bratr chodil s ním do školy a říkal mě, možná tam budu chodit celý rok. No a prosím vás, vy vlastně dneska jste teda odbornice, protože to znáte ten obor za ty roky dokonale, že jo? A dá se to pak nějak zužitkovat ještě? Jako, že byste třeba měla pak svoje, svůj nějaký tým, nebo? Jak jako svoji agenturu, no, nebo, tak to by mě jako, asi tak nějak nelákalo. To vás nelákalo? Tak je to hodně dřiny, je to hodně, že pracujete s lidma, to není to, není to můj šálek. Ne. Já myslel právě, že to pak může být výhodný, že ty zkušenosti... Určitě, jak se... jako ty zkušenosti potom, jestli na to má někdo nervy a žaludek a prostě chce se mu... A... Žaludek, jo? Tak je to práce, někdy prostě pracujete s lidma, ne každý je profesionál, asi tak. No to znám z Čech dokonale, jako. A, tady... a je spousta ne. lidí prostě, který mají maníry, je spousta lidí, který se ne... prostě holek, který nepřijdou do práce, vy to pak musíte řešit. Takže jo, oni nepřijdou na to předvádění třeba. Tak i to se stane. No to by si mohla zkusit. No a zkoušet. Jako... Tak násilí. Proti domácímu násilí. To není domácí. To aha, je... tak vůbec. To je přehlídkové násilí. Půjdeš na přehlídku. No na lidi na to kontrakt, ne? Smlouva. Na přehlídky se smlouva nedělá, aspoň teda možná tady ne. se dělá, ale venku se nedělá, ani na normální focení, jako jestli jdete fotit... To je bez smlouvy to focení? Ano, focení. Čili vy fotíte třeba celý den vodce ty nálady a bez smlouvy? Mhm. To nemá, znamená... Na každý focení neexistuje smlouva. A to znamená, že já se vrátím domů a on to třeba nikdy nevíde? Ano. Ježišmarja. Takový práce a pak nic, jo? No vy za to dostanete zaplaceno samozřejmě, jo. Ale může se stát, že to nevíde. No, že to mě nevadí, hlavně, jestli to zaplatí. Na konci pracovního dne se podepisuje voucher. Jo, tak to je dobrý. Takže to tak já je. Právě ale myslel, smlouvaní. Že se jenom ne, tak fotí a on voucher. Pak řekne, uvidíme, ne, ne. No. Ne. My ti když tak dáme vědět. Ne. A setkala jste se taky s těma mužema, co fotí? Modelama. No? Mhm. To se je hodně divný, ne? Proč? No, je to divný, ne? Co? Že tam lítá... Ve slipech a to. Já jsem přehlídku s klukama ve slipech nikdy nedělala. No tak dobře, tak byl v nějakých kraťasech třeba, ale... Ani v kraťasech. Tak já jsem ani vlastně s klukama přehlídku nedělala, já jsem vyloženě... Já takhle, protože možná vás pak zaujal ten palo, tak když jste ho viděla vůbec. Jste vlastně nebyla moc ve styku takhle s mužema. To měl štěstí. Daniela Peštová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Budař. Jan Budař, herec, zpěvák, tanečník, začínající filmař a končící kloboučník. Pokud... byste náhodou Jana Budaře neznali, kdyby si mohl být tak laskav a vyjmenoval svoje nejoblíbenější filmy, v kterých si hrál v Česku, podle pořadí důležitosti. Filmy? Tak no. První film, kterým jsem hrál roli, která měla text, tak to byla Nuda v Brně. Nuda v Brně, to... Nuda v Brně. Vlastně film, který měl velký úspěch, dostal český holvá, že jo? No. Předtím byly role, kdy jsem nemluvil skoro vůbec, byl třeba voják číslo jedna ve filmu Stůj nebo se netrefím. Čekaj, tam jsem já hrál taky. Tam jsi hrál taky. Fakt? Já nevím, jestli jsem tam mluvil a ve Stůj nebo se netrefím, jsem myslel. Ne, tam hrála Ivanka. Jsem hrála Ivanka. Já jsem si to splet. Já jsem znal povědomě, byl ten název, no, tam hrála Ivanka. Tak tam jsem hrál voják číslo jedna. Pak jsem hrál například v Pohádce čert ví proč, zbrojnož číslo tři. Počkej, já vůbec nevím, co v tom je ten název filmu. V Pohádce čert ví proč? Čert ví proč, to je čert ví proč. Je název. Je název a zbrojnož číslo tři, to byla role. To byla role. Tam jsem šel trošku dolů. Ano. Voják číslo jedna, zbrojnož číslo tři. Pak no, zřejmě na základě výsledku vojáka číslo jedna říkali radši a dělá tu trojku, ale uvažovali jsme o něm jako o dvojice, ale... Možná jo. Takže dlouho jsem nehrál žádnou roli, kde jsem skutečně něco říkal, tak jsme s Vladimírem Morávkem napsali film,
Nuda v Brně. Nuda v Brně a já jsem tam pak, když jsem u toho byl od začátku, tak jsem díky tomu taky tam hrál. No a dostal jsi za to taky český hlbáč? Taky, no, no, no. No a druhá věc, hraješ taky v divadle? Taky v divadle, teď už ne teda, hrál jsem. Hrál jsi. No. A kde jsi hrál? Na Provázku v Brně a ve Stavovském divadle tady v Praze. Ty jsi hrál i ve Stavovském? No. Tam už hraje kde kdo? A. Taky jsi se dal ale teďko na natáčení, že si děláš svoje vlastní klipy, že jo? No, no. A teďko chystáš svoje DVDčko, teda svoje, svoji novou desku? Teď chystáme desku, to je hezký, že to tady můžu říct. My chystáme desku, on ten CD průmysl, nevím, jestli to víte, jde trošku dolů. Ne trošku dolů, to skončil. Úplně, no, to skončil. Jenom muzikanti furt dělají svoje desky. Děláme druhou teďka. A všichni furt říkají, udělal jsem novou desku, zase to nikoho nezajímá. Přesně, no, takže já jsem rád, že tady můžu takhle vám to říct, takhle i do televize. Doufám, že to nevystřihnete. Uvidíme, co řekneš. Právě, no, právě. Přátelé, oni to nevystřihnou, když se budete hodně smát. Není to pravda, my tyhle vyndáváme. Jo? Jde o to, že 24. listopadu, to je za chvilku, vychází nová deska. Tohle lidi strašně baví. To jsi myslel, že tomuhle se budou smát? No ne, tak já právě jsem doufal, že to no tak ještě, to řekni, 24. listopadu. 24. listopadu vyjde ta deska. A vyjde... Což se projeví v životě lidí jak? Jako? Že mají vynikající příležitost si koupit CD. Letě do krámu říct, ježiš, ono už je 24. Dneska je novej budař, člověče. Přesně, ano, to tak nějak jsem jo, si to říkal. A ráno vyběhnout do krámu. Do krámu. A ona ještě, to je ta výhoda, že to vychází s časopisem. Můžu říct název toho časopisu? Nevím, jaký řekni ho, když tak ho vypípáme. Vypípáme. Respekt, píp. No, ne, to mi dáme přestat. Respekt. Respekt, takže ještě to vychází jako taková ta zdarma příloha, jo? Zdarma ne. Zdarma ne. Jako to bude dražší ten respekt kvůli tobě. Ale je tam ta možnost si se přilepil na respekt. Je to bez toho. Co? To CDčko si můžeš koupit bez toho. Nebo ten časopis bez toho CDčka. Že to jde zvlášť, nebudu. Když ho otrnu a vyhodím, tak to můžu. Ale jinak ho zaplatím. Je to se dá, jinak ho zaplatím. No ne, jakože nemusíš ho platit. No ne, když přijdu do trafiky a vezmu respekt, tam bude, víš se to tvoje CDčko. To znám. A ona řekne 72, a řeknu, jak 72? To je tam ten budáš. Ona řekne asi 250. Ne, to jsem přehnal, 220. 220? Možná jenom 200. Si tě stáhnu z webu FMP3 se zadarmo? Já vím, jo. Půjdu na Rapida, tam budeš odpoledne. Proč co blbne? Dám 220 za budaře z Brna. Já mám hodinu starého prince zadarmo a za tebe budu. Ach, to tam necháme, je tuhle sráku. Tak to je dobře, to je dobře. Tak já to jenom za 220 si lidi kupovali tvoje CD. Já to jenom skoro takhle na závěr, ještě se chvilku smějte. 24. listopadu, to je za chvilku. Hele, to my jsme schopni odhadnout, za jak dlouho to je. A můžu ještě jednu věc, jednu datu? No můžeš. Když tak tohle vysvětlit, ale to bych teda byl taky rád. Já vidím, že jsi přišel nabitej do toho pořadu. Jak ten CD průmysl, to je úplně fakt, to je špatný, úplně to je konec. No jde, no, ty jsi o to něco sliboval? No, trošku, no. A co? Tam jde o to, že když se ještě prodá pár těch kusů toho našeho druhýho, tak si tak možná vydáme i třetí. To ne, ale možná se nám i třetí třeba podaří někdy. Ale tobě musí hlavně o to, aby to lidi poslouchali, na ty peníze už pomalu zapomeň jako muzikant. To jo, ale musí to poslouchat, to budou teprve, až mi to nahrajem. Rozumíš. Já vím, ale musíš mít radost, že to poslouchají zdarma. Já mám radost, velikou, opravdu. A je hnusný, ale... že za to chceš 220 korun? No, ale když mi to neprodáme ty desky, tak už nebudeme moc nahrát další a tím pádem už nebudou moc poslouchat nic ani zadarmo. A to nám je jedno, my si stáhneme jiný. Já vím, je to tak. My si stáhneme jiný. A teď je ten nový program, co ti ukáže všechny podobný. Všechny podobný, fakt? Tam dáš budaře a on ti ukáže dalších 100 budařů. Řekne, ty zpívaj budaře. To ani nevím, vidíš, to jsem, no? To je ten nový. Takže 24. listopadu je to za chvilku, ne? Počkej, a ty bys si chtěl co 24. listopadu? Ne, to vychází to CDčko. A ty si vážně myslíš, že by si vytvořil nějaký závaly v krámech? Jako nebo? Ty si to umíš představit? Že stojí lidi. Že stojí lidi ve frontě. Takovej ten starý motiv. Na co tady stojí? Na novýho budaře. Přesně. Já se taky postavím. Dejte tak. Mi dva, když už jsem tady. Ne, dáváme po jednom, je jich málo. Máme jich jenom 200 tisíc. No, budou 2000. To už se nikdy nevrátí. To není moc. To už se nikdy nevrátí. Já vím, no. Ale teďko jsi si dali na filmování, že jo? No.
A ty jsi uvažoval o tom, že by si šel taky na FAMU nebo co? To jsem uvažoval, tam mě nevzali. Taky ne. Bohužel. Tam jsem se hlásil dvakrát. Máme řadu klipů a já jsem který viděl a zdali se mi moc hezký. Jo, děkuju. Je i vtipný. Děkuju. To jsem prosím, rád. Prosím. Děkuju. No, takže i bez té FAMU to nevidíš, to je dobrý. No tak jako takhle, že si to člověk pro sebe udělá, no. Ale tak uvažuješ o tom dál, že by si třeba něco natočil se? Uvažuju, ale je to hrozně těžký. Já jak filmuju, když filmuju a hraju v tom filmu, tak vidím, jak je to hrozně těžké. Dobře, a teďko to hlavní, co děláš, je co? Teďka je to CDčko. Jo. Když já ho začínám nenávidět. No, pak je ještě koncert a to právě bych chtěl říct to druhý datum, jestli můžu teda. To bude někdy kolem 24. Ne, to je to první. A druhý je 11. prosince a to tam to CDčko křtíme. V Praze. Počkej, ono 24. vyjde, 11. křtíte? Ne, prosince, to je až za chvilku. Já vím, ale 11. prosince ho křtíte, no, jo. A 5. ledna se s ním loučíte zase, ne? Ne, to ne. No, dobře, čili ty bys nám naplánoval celý Vánoce s tebou. Jsou jenom dva datumy, no takhle. A nemáš moc stromeček novýho budaře. No. No a prosím tě, teď, i kdyby se ho prodalo dost, no, tak z toho žádnej zase velký převrat není, že jo? Jako no ne, je tam existenční. Ta možnost, že by bylo ještě třetí CDčko. A fakt zase by si sem přišel prudit s těma termíny. No to už bych možná ani nepovedl. Prosím tě, to není tak drahý udělat si CDčko? No, vlastně ne. Myslím, že to skončí tak, že už se budou nahrávat živý koncerty. Takže to, ale i to je drahý. To je dost drahý. To nazvučit. Tohle CDčko, co jsi udělal teď na to 24. křtí se 11. a pak... Prosím se, no. Celý leden si ho s tebou poslouchám. Já ti ho pošlu, když mi dáš pak... No, to budeš moc hodný. Tak co to stojí? To stojí hodně, no já nevím, jestli to smím říkat, no, protože to jsou takové jako ty smlouvy, kde podepíšeš, že nesmíš říkat, kolik to stálo. Dobře, kolik je tam písniček? 15. 15, no to je hodně. To je. To člověk někdy ani nevydrží. Ono jde méně více, znáš to, jo. Jsi říkáš, ještě bych ho poslouchal ani, co takhle celý den bude, až furt to jede. Můžeš to vypnout. No a druhá věc je, no tak ty technické náklady jsou malý, ne, že jo, z hlediska toho vypalování technicky, takže je to míchání, nahrávání. No, tak nejvíc stojí studio, to znamená, studio třeba stojí zhruba 700 korun na hodinu. No, což je tak když tam jdeš připravený, jak seš tam pár hodin jenom? No, pár hodin to nahráváš, no. Ale třeba jenom jednu písničku, dvě hodiny, no, aby si nahrál celé. No tak to je 1400, no. No, to je víc, protože těch je 15 písniček. Já vím, ale to ty jsi zvolil 15, mohl jich být 10. Dobře, kdybych bylo 10. 10 je to 14 tisíc. No, a pak ale 220 ještě, stojí jedno. Pak přijdou další nástroje, třeba trubka, housle. No já znám nástroje takhle. No a říkám, když tam přijdeš připravený, tak to jde rychle, sám si říkal dvě hodiny, že jo? A my jsme byli hodně rychlí, to bych neměl teda říkat, ale na té kvalitě se to neodrazilo. Počkej, to je 14. Počkej, to je 14, 10 písniček je 14 tisíc, 20 písniček je 28 tisíc a jedno to stojí 220, ale. No ne, pak to ještě musíš smíchat, no. Pak ještě právě dohráváš ty různý nástroje, no. Což jsou další hodiny. No hodiny, no tak kolik stojí hodina míchání? My jsme tam strávili asi 14 dní v tom studiu. Jo, ty jsi si s tom udělal čundr takový. Ty jsi byl nepřipravený a žil jsi si. A teď ne, bys chtěl... to ne, my jsme fakt byli rychlí. Jsou kapely, které tam strávili měsíc. Já vím, ale proč? No. No, protože to dělá jako mnohem já díl. Já vím, ale vy čím dál, tím víc a čím dál díl nahráváte a lidi vás čím dál mít poslouchat. Co zeptej té kapely, jak dlouho stráví? Já bych taky furt ve studiu. A Palo je taky furt ve studiu, že jo? Nejlepší je mít své studio. Většina muzikantů už je furt ve studiu, odkud se ozývá a nikdo to neposlouchá, furt nahrávají. No, to je takový úděl. V podstatě dneska to hlavní, co děláš, je herectví? To hlavní herectví, ale teď právě proto o tom tak furt mluvil dokola. Teď ta deska je hrozně čerstvá. Teď je ta deska 24. A pak je ten koncert, no. Takže jo, já myslím, že ono jako, my se z toho nedostaneme jinak, než že já ti dám šanci, abys si tady zaspíval. A opravdu? Budeš si zpívat něco z té desky, ne? Něco z té desky, že zaspíval, no. Čili to je něco z té desky, co můžeš tady zkapelou? Čili všichni do toho uslyšejí, už tam nemusí chodit, protože už to budou znát. To ne, to by nedoporučoval. My tam zahrajeme mnohem víc písniček, tady bude jenom jedna. Tady jenom jedna. No. Dobře, Jan Budas. A teď tě poprosím. Ano, rád, děkuji. Kdybys nám udělal to. Přátelé. Jo, pardon. Přátelé, ta písnice jmenuje Tanečník a je to z té desky, která vyjde 24. listopadu. Jmenuje se Proměna ta deska a my vám teď zaspíváme tuto píseň Tanečník.
tanečníkem na plese, pojď si se mnou vyskočit. Tanečník, co vznese se, umím tě i opočit. Tanečníkem do sálu, do rytmu tě pohybu. Tanečníkem na bálu, nebojím se pohybu. Jednou si má tanečnice a já jsem tvůj tanečník. Jednou si jenom podvodnice a já jsem tvůj podvodník. Ztratila si balónek, u stropu se zarazil. Najdu pro nás salónek, snad jsem ti nic neskazil. Balónky se pod střechou unaveně mačkají, možná jim je útěchou, že se nikdy neptají. Jestli jsi má tanečnice a já jsem tvůj tanečník, nebo jsi jenom podvodnice a já jsem tvůj podvodník. Lavička se ránem rosí, zabalím tě do saka, pak tě budu chvíli nosit, ty možná budeš tiše plakat. Slunce vyjde nad stromy, poledne je za chvilku, všude samý plný domy a já ti budu šeptat motýlku. Protože jsi moje tanečnice a já jsem tvůj tanečník. Jsi moje milá tanečnice a já jsem tvůj milý tanečník. Jan Budas. Pěkný. Díky. Pěkný. Ale já něco mám, 24. jsem si teď vzpomněl. Tak, naším dalším hostem, dámy a pánové, je Jakub Mulaj. Jakub Mulaj. No. Uděláme hačí. Jakubovi je 22 měsíců. Jedna a půl měsíce. Tak, no. Ale už je rekordmanem, že jo? No. Že jo? Ano. V čem? No, dokáže rozpoznat přes 30 značek aut. Jak se to přihodilo? Jak jste to zjistili jako? No to se ne, ono se to nedalo přehlídnout, protože chodí na ulici a prostě dokud jsme mu neřekli, když nějaký auto neznal, co to je za auto, tak od toho auta neodešel. Je tak, ne, on trval, abyste mu řekli, co to je za značku auta, tak, no, jako typ tak, auta. Takže jsme se to napřed museli taky naučit, aby se... Čili vy jste se neřív naučili auta, abyste mu to mohli vždycky říct? Ne, ono to tam je napsaný. Často. Tak, často. A on tak na tom trval a on... Říkáte 30 typů? Rozpozná. 30, no. Jeho tohle moc nebaví, je vidět tady, ale... Tak, Jakube, hele, co tady mám třeba? Ukáže ti pán nějaký auta. Pán má auto tady. Ty, řekneš mu, co to... On musí vidět tu značku, víc? Jo, takhle. Tak. Mercedes, ano. Pozor, ale on to pán říká... Počkejte, já musím teda vzít tohle, no. Tak ať řekne ještě jednou tu značku. Řekneš to ještě jednou, co to je? On myslí teď tohle, no, tohle ne. Ne, to auto, co to je za značku, poznáš to? No. A ne, ne, ne. Jo, takhle. Mercedes, no. Mertene, dobře? Tak, a tohle. A tuto autičko? Počkejte, já mu dám nějaký no. Chyták. Tak, co je tohle za autičko? MB. MB. No, to je BMW. To je BMW. Čili ona to musí mít tlumočníka. Ne, některý řekne úplně krásně, jo. Ale tuto třeba taky řekne. No, ale a co je to rozumět, ne, hele, řekneš, co je tuto kubíku? Pán má ještě jedno autíčko. A to je Eno. Ne, podívej se pořádně na značku. Podívej se pořádně, on má taky plný ruce aut. Hele, už to řeknu, ještě jednou. Ukáme. Volkswagen, jo, ano. Takhle to je.
tak. Já se to budu muset naučit od něj, tak? Tak, a tohle je těžký. Tak mě to ne, to znám, vy taky. Co to je tuto? Ferrari, no nemusíš se vůbec znamenat. Hele! Já jsem to teď pochopil, jak to je. To já, když mu takhle ukážu, tam řekne Amana, a řeknete sklenička. To je dobrý no, nápad. No, to musí... Vy to přeložíte, protože jinak nikdo neví, co řekl, že jo? Ne, tomu musíte dát častěji nějakou stejnou značku, abyste poznal, že to říká pořád jo, stejně. Jo, to uvidíme. Tak co je tohle? Hele, to, co to je? Poznáš tuto, Kubí, taky? On se taky uráží, jako tak, nebo... Ne. On má plnou ručičku. No, jeho kazíte, to... že má moc aut. Tak si to tam polož, ty autička sem nastoupí. Tak si dej tady autička. Tak. Mm-hmm. Tady dáme jedno. Tak. Tady dáme druhý. A teďko nám řekneš, co je tuto, Kubíku? Můžeš říct, co chceš, maminka to přeloží. Ten bumbiši. Něco vyši, no. A jak to říká? Cimbumbiši. Cimbumbiši. Čili cimbumbiši. Všechny nesmějte se vy. Půjdeš, mamině? Hele, a co je tohle? No to jsem zvědavá, teda si to znáte, ne? Pamatuješ si to, Kubo? Takovouhle značku? Ne, to není Ferrari. Hele, já si tě pochovám, jo? Řekneš, co to je? Ne. Trvá na Ferrari. Ferrari už poznám já. Ne, mám tuto... To tomu zrovna moc nejde, to tady často nejezdí, to je Porsche. Dobře, tak to vyhodíme, tak tohle. Ale vy jste se to naučila taky dobře, že jo? No. A tohle to... Majáky, majáky. Majáky má, ano, majáky má. Říkal, že má majáky? Ano. Hele, a řekneš, co je tuto? Audina. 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 Audina, no. To je Audina to. Tam je táta, ano. Ty chceš jít tátovi, jo? Jo. Cože? Ne, nepůjdeš, teďko budeme tady sedět, že chce jít tátovi. Aha, už ho to asi nebaví. No ale on s tím byl na nějaký soutěži, že jo? Na soutěži ne, my jsme přes internet kontaktovali Muzeum rekordů a kuriozit v Pelhřimově, aha. Jestli to není něco zvláštního, protože opravdu ho to strašně zajímá a pan Marek z agentury mě okamžitě odepsal a že to je zajímavý, udělali jsme... Tak ho puste, už ho puste. Ty dáš tátovi Audinu. Jo, on dá ta... Jde o to, aby nepotřeboval tlumočnici celý život. To snad ne. Miláčku, ne, tak jít necháme tady na stole. No tak ho netejdejte, nechte ho, ať se proběhne trošku, on zase přijde. Vy jdete taky, jo? No, ze schodu. Je to taky možnost. Tak, já tě pustím, ale. Tak, no, a když tak se zase Kubo vrať, já ti ukážu další autíčka. Mám tady plno autíček. No a vy jste teda volali do té agentury. Podívej, co tady mám za krásu. Jo, on, to je dobrý, on je bude nosit tatínkovi. Pojď, tady mám další pro tatínka. Hele. A řekneš, co to je za auto? Tak pojď. Pak nám je po pořadu vrátíš. Tak mám něco. Hele, pán ti tady dá zase další autíčko. No, co je to za auto? BMW. Čili BMW. Ano. MB, jo. Tohle si uhá. Jo, to je Cincubiši, to víme. A pak máme ale ještě tady takovýhle červený. Podívej. Pán to neví, víš, co to je za značka, musím si podívat taky. Co to je tohle? Tohle, počkej, tady tohle máme. Řekne... Tohle. Ne, tohle jsme už dělali, co tohle. To pak ti půjčím, tohle až mi řekneš, co to je. Mercedes? No. Aha. Tak. A tohle? Tak. Cimbumbiši. Cimbumbiši, ano. A co to je za auto? Jakou má značku? Ferrari. No. Ferrari. Jo, Ferrari, jo, já jsem to.
Já už jsem to zase zapomněl. Jakub Mulaj. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Nakonec se mu nejvíc líbí Krauzík. Kdo, ty už s ním hraješ trošku, vy? No? Dáš mi toho paňáka?